Zástupce učitelského sboru prospěl s vyznamenáním a může se radovat z výhry. Bude se stejně dařit studentům? Zjistíme už brzy. Jednu skupinku vysokoškoláků totiž právě teď jedeme vyzkoušet. Dobrý den, tady soutěžní pořad Můžeme dál z České televize. Já vás zdravím. Dobrý den. Budete vědět odpověď na otázku, jak se jmenovala jediná básnická sbírka opavského rodáka Petra Bezruče? Slezské písně říkáte. A říkáte to správně, máte u mě stovečku a já se vás ještě ptám, můžeme dál? Jo, určitě, to dál. A vy budete zvonit? A kolikátý patro? Okay. Tak jo, díky. Dobrý den. Vy jste soutěžili a vyhráli. Jo. Těšení Miluška. Dana Radován. A tady stopka. Děkuji. Super. Jdeme soutěžit. Tak jo, tak počkejte, botičky. Dobrý den, no vás tady je. Dobrý den, Miluška. Lucka. Těšný, Lucko. Ondřej. Ondro. Pavel. Hrosťa. Ahoj, Hrosťo. Takže tohle to je studentský byt? Ano. Chápu to dobře. První otázka za 500 korun. Řekněte mi, na kterém místě je nejlépe vychlazené pivo podle filmu Vesničko má středisková? Sedmý schod. Sedmý schod, no jasně, jasně. Pijete pivo? No. No. Jsme studenti. Druhá otázka za 500 korun. Je to taková malá slovní úloha. Ano? Představte si dva koně. Každý je na jednom konci provazu. A oba dva táhnou silou 100 kilogramů. Mě zajímá, jakou sílu by ukázal siloměr upevněný uprostřed toho provazu. Nula. Co? Já myslím, že když stáhnou každý na druhou stranu, tak by se to mělo sčítat. To se odečítá, no. Odečítá? Když stáhnou. Ten siloměr daný na ty konce, jako na ten střed, anebo... Na středu toho provazu, toho lana. Dva koně, tam je lano. Jedním směrem a druhým směrem a dohromady s opačným znamínkem to bude nula. Takže dáme tu nulu? Takže buď nula nebo 200, že jo? Nebo 200, protože asi tam... Je to tam hodně namáhané, že jo? Úloha to tam... z fyziky, kde se kreslí ty šipečky, že jo? Tak výslednice sil je nula. Já nevím, no, ale... Je možná těch 200, no. Jako výsledná sila, sice bude nula, jo, ale když to měří ten siloměr, který to táhne z obou stran, tak by to mělo být 200. Asi jo. Jo, konečná 200. Není to 200. Takže je to 0. Je to 100. Akce má stejnou reakci opačného smyslu. Je to třetí nutnu v zákonu. Půjdeme na poslední otázku za 500 korun. Vánoční zvyky. Máte rádi vánoční zvyky? Dodržujete? Výborně, to byste mohli vědět. Jeden z vánočních zvyků je rozkrajování jablíčka. Když se to jablíčko rozkrojí, tak se tam ukáže hvězdička nebo křížek. Víte, co tyto symboly znamenají? Tak jako já bych prostě ten křížek neštěstí a ta hvězdička štěstí. No, jestli to je ještě něco. Co? Konečná odpověď? No, tak asi jo. Tak jo, je to správně. Je fakt, že ten křížek znamená nemoc nebo dokonce smrt, hvězdička naopak zdraví, dlouhý život, ale řekli jste to vlastně správně, takže uznáváme správnou odpověď a máte 1000 korun. Uf, pojďme je zachytit. Řekněte mi, kolik máte květin v kuchyni? Vím, že tam jedna uschlá, počítá se to? Všechny se počítá, určitě. I uschlá květina je květina. Tak se vám zajímá. Dobrá, ale jsem uschlý. Já myslím, že 4, no. Jo, nebo všimli jste si? Já vím, že to nějaký jsou, ale počítá.
Já mám hlavě pořád tu suchou tam. Tak si ale tak, já myslím, tak že jinak by se tam nevystřelila, že ty čtyři, že to máš podvědomě nějak, že to víš. Asi jo, no. Tak čtyři. Čtyři říkáš. A ty se o ně staráš ne, teda? Ne, to se nikdy nestarám. Nikdo? Dobře. Čtyři, konečná odpověď. Jdeme se podívat, jestli jste odpověděli správně. Jdeme počítat. Jdeme počítat. Tak tady flašky, to se nepočítá. Takže jedna, druhá, třetí. A tamhle máme další dvě. Čtvrtá, pátá. Takže bohužel pět. Pojďme na první otázku za tisícovku. Komu nebo čemu se říká kapoun? Je to druh kohouta, který je v podstatě vykastrovaný. Všichni souhlasíte? Já nevím, takže jo. Já to nevím. To souhlasím. Teď myslím to tvůj udivený pohled. Cože? Takže mám to brát jako konečnou odpověď. Já mu věřím, že to je erudovaně. Má pravdu. Má? Ty jsi nějaký zemědělec? Ne, ale tak mě baví vaření. Pojďme na druhou otázku za 1000 korun. Na které řece se nacházejí Viktoriiny vodopády? Není to na Zambezi? Já tam stejně víc neznám, kromě Zambezi. Tak dáme Zambezi. Zambezi, no. Dáváte Zambezi. Správně. Jo, jo, výborně. Poslední otázka za 1000. Řekněte mi, jak se nazývá údajně největší rukopisná kniha, která byla v roce 2007 vystavena i u nás? To teda byl Babi. Ne, Kodex Gigas. Všouhli to Švédi za 30-leté války. Ne, vraceli. Restaurovalo se to. Víš to určitě? 100%? Tak 100% není nic, ale nejspíš jako by to... Jako to no, co? Zhruba tak. Zhruba tak, jak to? Měl by to být... Já nevím. Ne, Ďáblova kniha to není určitě. Ne, je to Kodex Gigas. Tak. Mm-hmm. A já vám říkám, že správná odpověď je Ďáblova Bible, neboli Kodex Gigas. Gratuluju, byla vytvořena v Čechách na počátku 13. století. A vy jste před branami finále. Bezvadný. Vysoutěžili jste do této chvíle 4000, takže můžeme hrát o 12 000. Pokud se rozhodnete, že chcete jít do finále. No, tak budeme hlasovat. No. Tak jo, budeme hlasovat. Tak pojďte. A kdo do toho jde? Kdo chce jít do finále? Já jo, tak super. Já taky. Ale tak ať jde se nám dá. Tak jo, no, super. Tak jo, bezvadný. Vaše finálová otázka. Kolik sbírkových předmětů je v Zemském muzeu v Opavě? Rozuměli jste? Děkuji předmětu. Tak, vaše minuta začíná právě teď. Děkuji. Děkuji. Můžu ukázat ve škole. Tak. Děkuji předměty, že? To Jindřichu, prosím tě, kolik předmětů je v Zemském muzeu tady v Opavě? Kolik je tam předmětů? Elizabet, prosím tě, kolik předmětů je v Zemském muzeu v Opavě? Nevíš? Netušíš? Nemáš nějaký nápad? Máte za sebou půl minuty, vážení. Zkus. Ahoj, Pavle, prosím tě, já bych potřeboval tebe strašně nutně vědět, kolik má Slezské zemské muzeum v Opavě sbírkových předmětů? Na parádě, pojď. 20 minut, teda 20 vteřin. 287 sbírkových předmětů. 10, tak jo, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Končíme. Děkuji, čau. Zavřeme počítač. Já jsem našel 25153. No tak to ne, mám kamaráda šéfa konzervatorského oddělení. A kolik? On říkal přibližně 3 miliony, no tak... Slezské muzeum. Mm-hmm. Opavské. Opavské. To by mohlo... Ví to určitě. Tak zhruba, no tak za párkrát jsme s tím šachovali s těmi číslami. A není teď v hospodě zrovna? Tak pojďme si dát konečnou odpověď. Po konzultaci s jedním kamarádem, co se v tom trošku vyzná, tak říkal, že přibližně 3 miliony. Je to špatná odpověď.
Jako nechtěli jsme úplně přesnou odpověď, ale je to něco zhruba 2 miliony 400 tisíc. Fakt k těm 3 milionům nám schází ještě hodně, hodně, hodně. Nelze to uznat. Zdroj máme přímo z muzea. No, tak teď se trošinku obávám, že tihle ty dva vám to budou asi vyčítat. Ale nebojte se ničeho, udělali jste dobrou věc, jako je to hrát, takže hrát se musí. Mějte se hezky, děkuju. Tak nás těšilo. Mě těšilo. Mějte se. Taky mě těšilo moc. Papa, mějte se. Ahoj. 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 A hezký vám Vánoce. Jo, a vám taky.